Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachý. Já jsem Petr Koutný a mám dneska pro vás připravené minutovky se mnou. Mám jasný plán, urácí 2500 LH, který se asi nesplní, ale jak k tomu chci dokráčet? Samozřejmě, plán číslo 1 mít dobrou náladu a tu opravdu mám. Plán číslo 2 je hrát fantastické, výborné šachy, po kterých i soupeř uzná, že jsem výjimečným hráčem, ale jak to každý z nás z vlastní praxe a z vlastního života, tohle to je těžký plán a proto je potřeba mít nějaký záložní plán a ten samozřejmě mám. A ten záložní plán je, že budu hrát rychle. Takže uvidíte, jestli budu hrát dneska dobře anebo rychle. Já doufám, že se vám tohleto video bude líbit a pojďme se na něho podívat. První partii IM-ko. V buletech je úplně jedno, jestli máte FM-ko nebo IM-ko, stejně záleží jenom to, vlastně, jestli budete hrát dobře anebo rychle. Takže zatím se mi daří přijít o tohoto střelce, který je označován jako důležitý, ale vlastně ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak nevím, k čemu ho mám. Já chci zahrát F6 a dát mat. A tady je už trošičku problém s políčkem E6. Jak jsem říkal, F6 byl plán číslo 1. Otevřel jsem soupeřového krále jako plechovku a napadl jsem tohoto střelce. Takže střelec visí, visel by, kdybych zahrál něco normálního, tak napadnu aspoň jejda strejda. Tady mě vysí kůň. Uvidí to IM, no, on to asi uvidí, tak já vezmu tady. Může to vypadat jako plán. No, já zase můžu vzít na F8 a tady je mat. Vypadá to jako, kdybychom něco vymysleli, protože tady to vypadá docela dobře. A vidíte, jak jsem říkal, že i když přehlídnete figurku, a opravdu jsem ji teda šťastně, nešťastně přehlídl, tak to vypadá teďka dobře a jem, nejem. První partii tohleto asi nerozchodí. I když doufám, že jsem se nespletl a jediný, kdo to nerozchodí, bude opravdu soupeř. Takže vezmeme tady určitě na 5 vteřin. Tohleto už je taková pohodovka. Soupeř to má těžký všecko tady uchránit a vykrýt. A i když možná po šachové stránce to nebylo úplně přesvědčivé, tak si myslím, že v první partii se mi ty dva plány tak dobře promíchaly. Nehrál jsem úplně špatně a nehrál jsem úplně pomalu a proto pojďme na druhou partii. Není co ukazovat, protože soupeř jsem si myslel, že nebude hrát. Nakonec teda se připojil a hraje. 2430 to není žádný špatný hráč. V buletech se hodně útočí, to znamená, tak G4 je tady hodně oblíbeným tahem. Já se pokusím to zahrát nějak normálně teoreticky a dát samozřejmě střelce na C6. Tento střelec tady stojí fantasticky, protože se dívá tam, kam bych sem si přál, aby se díval. I dáma se dívá dobře, no a teďka se nebát a třeba zarošovat. No, jednou to vzít můžeme, to je jasný, a teďka asi jezdec D7 není takový tah, o kterém bych měl možná strach, protože když všecko vyměním, tak na konci se možná ukážou slabinky toho bílého krále. Ten bílý král, i když si připadá, že je bezpečný, tak není bezpečí, protože stejně ten kůň ho vyskáče. Dá se říct, že v koncovkách buletech je strašně důležitý, abyste měli bezpečí vaše figurky. A teďka se o to stará právě tenhle ten král. A myslím si, že tohleto už nebude náročný. Tady je ten král docela slabý. Dáme jeden šach. Hnedka připravíme soupeři malé překvapeníčko a vezmeme mu dámu. No a teďka samozřejmě dáma G2, dáma C2. Věžku aj můžu vzít. Jednou dámou, dvakrát dámou, no a tohle to už asi nebude tak náročný pro nás. Samozřejmě jako ano, bude se dát trošičku na čas, ale ten čas asi nebude teďka ten hlavní problém toho soupeře, protože hlavní problém toho soupeře bude moje dáma. A když se tu partii podíváme, já se budu snažit občas některé vítězné partie rozebírat, tak tohle to je samozřejmě
hlavní varianta. Co mám naučené hodně, tak se hrává, myslím, běž G1, já pak hraju střelec E7 a po H4 se hrává D5. Prostě normálně jdete jako kdyby do útoku. A nejsem si jistý, jestli tady potom tahu střelec na D7, neriskuju tah E5 a neriskuju tady tu diagonálu. Pravděpodobně je lepší asi jezdec C6. Tady opravdu jsem si nebyl jistý, ale kde jsem si byl jistý, že tento střelec patří určitě na C6. Tohle je překrásná diagonála a vlastně myšlenka tohoto Scheveningenu je dávat střelce na C6. Docela dobře se útočí na políčko E4. Ano, vypadá to trošku nebezpečně, že ten bílý útočí na toho černýho, a to je pravda, ale když ten černý vydrží ty útoky, tak to potom může znamenat, že ten bílý se oslabil a bude mít třeba špatné pěšce, hodně pěšcových slabin. To znamená, jako, že ten černý je připravený na docela dvojsečnou hru a já si myslím, že to ukázalo, že třeba teďka ten útok není tak veliký, ale problém toho bílého krále může být, že nemá u sebe žádné ochránce. Takže ano, já si myslím, že i tady ten bílý stojí lépe, ale po tomto tahu tento pěšec není tak silný a hlavně je nebezpečný tady dostat šachy. Vítězný tah je určitě velká rošáda. Nezapnu počítač, který by řekl, že stojím na prohru, ale prostě v buletech to bylo asi zajímavý. Pojďme se podívat teda na další partii a jak říkám, jestli bude nějaká zajímavá, tak se na ní určitě podíváme. Zatím ta hra je příjemná, plány se mi daří nějak míchat dohromady a máme tady hráče 2483 v Karokanu. Karokan s F3 je docela zajímavá legrace a hlavní myšlenka je útok na pole F7. Dáma na B3 je hrozba. Samozřejmě, proto přijde rošáda a dáma na B3. Teďka tady visí pěšec, a zrovna ne ten můj. Jo, tady visí pěšec, musíme všichni zjistit, jestli vůbec vyslí. Teďka tady je zajímavý, že já vlastně, on vzal, OK, a já si myslím, že já vezmu tady, protože pak beru tady a dáma F7. Tady dáma F7, to jsem viděl z dálky a dáma vlastně běžka bere věžku. Vlastně ten útok na F7 se tady podařil, nemám v úmyslu tady něco brát a mám v úmyslu vzít tu věžku na H8 anebo na F7. Vidíte, že ten útok je docela fajn. Teďka to hlavně nepokazit. Může se stát, že to člověk pokazí, že jo? Ale nevím, jestli i mně se to teďka podaří. Hrozí mat a hrozí by mě na dám docela. Dobrá partie, když máte několik dám víc. A pokusíme se soupeře matovat. Takže další zajímavá partie a pojďme se na ní teda podívat. Do bleskovky, do buletů F3 je správný. Ono trošku s nadsázkou se říká, když si černý může dovolit tah C6, proč by si bílý nemohl dovolit tah F3? Vzetí E5, jezdec na F3 a střelec na G4. Kdyby zapal varianty, tak trošku slavnější a slabší pro černýho je vzít na D4. Není dobré to teďka vzít, protože je tady šach a tohle to hodně bolí. Proto nejlepší je potom vzetí, jen ukážu variantu, je zahrát střelec na C4. Vypadá to tak, že ten bílý má izolovanýho pěšce a dokonce pěšce méně, ale není to úplně jednoduchý, protože ten bílý zautočí nekompromisně na F7. Aspoň tak mluví teorie. Po jezdec F6 prošádá třeba střelec na E7, jezdec G5, právě ten plán tady krásně funguje a jenom říkám, že se to tady vezme a tam E5 vzniká docela pěkná pozice, poměrně s velkou výhodou bílého. To je varianta číslo 1. Varianta číslo 2. Asi je to střelec G4 taky správný. Tady jsem to nezahrál dobře, přitom jsem věděl, že na F7 se útočím. Takže teď to přišlo asi správně a podle mě v této pozici není největší starost toho černého věžka na H8, ale hlavně zase mat na H7, anebo vlastně dohromady ty dvě hrozby. Ještě bych řekl, že asi nejnepříjemnější, když to hraje ten bílý, je zahrát asi G6,
A nebo E6. A myslím si, že jezdec F6. Co je příjemný pro mě, když to soupeř tady bere. Tak jo, to byla taková ukázka vítězné partie. Ty prohrané partie moc nechci rozebírat, ale pojďme se podívat na další partii. Doufám, že i tahleta se vám bude líbit. Mám bílé, to je fajn. A čekám, co soupeř vymyslí. Malinko jsem nabral bodíky 2421 a to není žádná paráda, prosím, neříkejte wow. To dneska má na internetu skoro každý, to elo je samozřejmě nadsazené a v minutovkách, jak říkám, nejde o to, jak jste silní, ale často jde o to, jak třeba hrajete rychle, jaké máte štěstí, jak vám soupeř spadne do variant a třeba jaký máte los. Teďka to nebude žádná lehká partie, protože hráč je 2500 a třeba se i na tuhletu variantu podíváme. Není to úplně špatná varianta, kde já vlastně chci hrát C5. Lala, toto je docela těžký útok na pole F7, tak proto jednoho koně radši vyženeme a začneme vyhánět ty figurky soupeře. Nechtěl bych je tam mít a mezi tím jsem ztratil pěšce. No, dejme tomu, že to tak nevadí, protože mám zase možná nějakou zajímavou hru na křídlech. Napadnu tohoto jezdce, ono, já jsem samozřejmě ho nechtěl napadnout, já jsem chtěl dát mat a blížím se do pozic, kde jsem chtěl být. Tento jezdec už nabírá síle, samozřejmě na výborné síle, no a vyměníme třeba tyto věšky. Soupeř asi nebude souhlasit. Já si myslím, že jediný, kdo by teďka mohl nesouhlasit s tou pozicí, by byl třeba já. Věžka na G3 vypadá ani ne tak špatně, jako úplně zbytečně. Rád jsem se podíval, co vlastně tady mám hrát. Asi tu věžku sem. Toto vzetí by mě nevadilo. 25 vteřin říká, že je na čase zahrát plán B, teda zahrát trošičku rychleji, ten kůň to tady brání, takže nic se neděje. Věžka určitě může přijít sem. Já si myslím, že ta věžka tady ještě patří. Toto budu muset zastavit, to bude nepříjemné zastavování. Na druhé straně počítám s tím, že tady můžu mat a tady může být šach, to je dobrý. Toto asi vezmu, tady dám šach. Tady vezmu tohoto střelce a asi to prohraju. Pozor, musím vědět, že mám špatný čas a partii prohrávám. Takže vzdávám se. A pojďme se podívat na tu partii. Varianta tohoto zahájení je fajn. Já to tady beru a říkám, že plánem je B5, hlavně vyhnat tohoto jezdce. Dost často, když se na to podíváme v těch teoriích, třeba E3, B5, A4, není cílem toho bílého bránit pěšce, ale vlastně cílem je dostat toho koně ze hry. Ten kůň může na A2 nebo na E4, na A2 je častější a vlastně ten černý hraje pozici, kdy si nechá vzít svého pěšce navíc a dívá se na tohoto jezdce, který je dlouho ze hry. To znamená, ta hra potom nabírá dost často takový ten normální charakter, kdy oba dva hráči dávají figurky nějak do hry, ale problém je právě s tímto jezdcem. Ten černý asi připraví tak C5 jednou a něco takového je nakonec asi v pohodě. Něco takového se snaží postavit ten černý a říká si, že tohleto je fajn. Opravdu jsem zapomněl, co se teďka hraje. Myslím si, že tady se hraje dáma na D5 jako nejlepší tah. Nezahrál jsem nejlepší, i když to potom vypadalo, jakože hrajeme normálně, tady si myslím, že jsem pod těžkým útokem na F7 a možná bych se nebál to tady aj vzít. Samozřejmě soupeř to tady zahrál lépe a má lepší figurky. Tento jezdec je jasně lepší, střelec lepší a ten černýho problém, teda můj problém je, že nemám aktivitu. Prostě nepodařilo se mi to teďka postavit. Asi mám teďka zahrát tak C5 a snažit se dostávat se do pozic, které mám se snažit nějaký sb7, kund d7. Samozřejmě po tomto tahu už není co hrát, je to pěšec zadarmo. Ale jak říkám, nemůžu vyhrát všechny partie, některou můžu i prohrát. Takže FMK 2587, asi hra 4 jezdců, bude zajímavý. Takže dobře, tady beru tohoto pěšce, zahraju jezdcem sem a budu se snažit teďka hrát dobře. Je zajímavý, že to tady vlastně vezmu. Nic moc zásadního a špatného se asi nestalo.
Tady je Gardíko, takže vyženeme tohoto střelce a rošneme. Potřebuju nějaké figurky vyměnit, bylo by dobré, kdyby se mi to podařilo docela rychle. A nechtěl bych přijít od tohoto střelce. Stalo se. Střelec G5 je ještě tak, kde vlastně hrozím kůň D5. Mám a malinko méně času, takže asi přestanu ukazovat varianty a začnu hrát trošičku šachy. Vidličky tady jsou asi nepříjemný, ten kůň se špatně vyhání, dáma G5 je taky tady správný tah a hlavně běžka na C1 je myšlenka. Stalo se. Hrozí možná B4. Takže teďka hrozí dáma C7. Soupeř už nevydržel ty mé hrozby. Dáma C7 jsem říkal, že se asi stane. Dáma C5 se stane a teďka bych měl hrát asi trošičku rychleji, protože když nebudu hrát rychle, tak to prohraju na čas. 4 vteřinky jsou docela hrtelné. Jeden šach asi snesem. No a teďka bych to teoreticky měl asi vyhrát, protože hrozí matem. Tak podám. Takže 2587 jsem porazil a je na čase se podívat na ty varianty. Co tady je zajímavé, v této variantě je jezdec na D3 a hrává se střelec na B6. Jenom ukážu variantu. A po tahu E5 je hodně špatný tah běž E8. Protože po rošádě ten jezdec nemá tah. To si vzpomínám z varianty, že tohleto se říká, jako, že to je první možná cesta k výhře a dost hráčů, když kteří to neznají, tak to zahrají. Myslím si, že tady se hrává jezdec E8, jezdec D5 a je to trošičku nepříjemný, protože nějaký tah jako je C6, jezdec E3, D6, je to za pěšce, ale ty figurky toho bílého se malinko motají. Určitě je to zajímavá varianta, co si myslím, že dneska je ještě zajímavější, tak se tady hraje, myslím, tak C6. C6 je ještě takový více nepříjemný. Je to za pěšce, ale jak říkám, v minutovkách se dá hrát všechno. Další partie před náma, doufám, že se podíváme na něco pěkného. Mám černý s Ellen 2459 a soupeř ještě nezahrál, takže vám můžu poděkovat za každý like, odběr, komentář a třeba za informaci, jestli tohleto je dobrý formát, protože můžu hrát a můžu občas, když mám radost, ukázat nějakou partii. A soupeř třeba nemusí hrát se mnou všechny partie, proto můžeme vyzvat někoho dalšího. Vyzývám většinou pokaždé lepší hráče, než jsem já, podle ratingu, takže nehrozí, že bychom hráli s nějakým slabším. Takže co se bude hrát? Pravděpodobně G3, a to je Grünfeldova z G3, hraje se o poličko E4, a já bych tady chtěl vzít na tom C3, hrát na tuto slabinku. Jezdec chodívá hodně na C4, a teďka bych samozřejmě se tam rád podíval. Tak jo, jsem tam, A5 můžu dát, ta dáma tady byla taková nepříjemná, B6 vypadá jako, že bych tu dámu mohl vyhnat, samozřejmě s napadnutí běžky, no a zase to je boj o pole C4, protože jsem se tam dostal a já si myslím, že tento střelec tady funguje. Samozřejmě bude tady výměna tohoto střelce, a doufujeme, že to bude rychlý. Takže trošičku jsem s časem zaspal, ale to by nemělo moc vadit. Budem bránit špatného pěšce. Jsem připravený vyměnit tohoto střelce. A je důležitý na to políčko dávat vždycky nějakou figurku. Dát do bezpečí tohoto krále nemusím ještě měnit. Můžu tady opravdu ještě zlobit. A třeba H5, H4, H3 je tah, který si myslím, že stojí za pozornost. H4 minimálně tady je remiza. Já si myslím, že s tím časem si tu remizu zasloužím a na pozici to je taky remiza. Takže pojďme se na ní podívat, jak to vlastně stojí nebo nestojí. Takže tahle varianta říká, že nejlepší je jezdec na E5 a černý by měl hrát jezdec na G4. To je první varianta. Jezdec na C3 je fajn, ale soupeř by už teďka měl vzít na E4.
Ono opravdu se má hrát na C3 pěšce a na C4 políčko. Já neříkám, že to má ten černý lepší, já říkám, že má aspoň hru. Na volném sloupci, na C sloupci je co hrát a vlastně takový jasný manévr tady je jezdec, jezdec, jezdec. No, takže takto nějak jsem to stavěl a takto nějak jsem se snažil to postavit. Ten tah A5 asi nebude nejlepší, protože pak tady byly velké starosti s B7 pěšcem. Ano, teďka byl určitě zajímavý motiv zahrát střelcem sem, garde. A možná, jestli nešlo střelec na D5. Z dálky jsem to viděl, že to je zajímavý, protože kdybych to vzal takto, a tak to je špatně, ne, to nešlo, takže asi soupeř musel, takže potom jsem si říkal, že to je super pozice, já mám hru na C sloupci, soupeř má hru proti B pěšci a oba dva, to zní dobře, že i já jsme to zahráli docela solidně. Samozřejmě, kdybych teďka stál a kdybych nic nedělal, tak mě soupeř asi porazí na B7, na B6 pěšce. Proto je důležitý využít té šance, že se tady vyměnil obránce u krále bílého a prostě jít někam soupeře zlobit. Čekat na to, že vás soupeř přejede, je nebezpečný a tak prostě tady jsem si říkal, že OK, za pěšce je tady plán, který se špatně zastavuje a vlastně po tomto tahu hrozí už možná H3. Ještě otázka, jestli nešlo dáma na B1, H3 a dáma F1. Je to trošku pasivnější, ale není tam mat, to znamená, není tam remiza. Myslím si, že jestli by to měl hrát bílý na výhru, tak tohle to je asi jediná šance, protože potom toto je jasná remiza. Tak jo, dáme si další partičku, možná už poslední, ať to video není moc dlouhé a doufám, že se vám tohleto líbilo. Takže FMK 2450, bude to určitě Najdorov s E5, není, takže takový pseudo Najdorov. Tady se na mě bude valit ze všech stran útok. Tak když soupeř B5, tak já G4 určitě a uvidíme, kdo bude mít pevnější nervy. Určitě Ace H3, ja, teta, toto není takový dobrý, jak jsem si myslel. Vůbec nevím, co tady mám dělat. Určitě takto, dáme toho pěšce a půjdeme E5. Hrajeme něco neobvyklého, mám tady pole F5 a samozřejmě jsem někde, kde vůbec nevím, kde jsem. Takže jezdcem sem, tady hrozí šach, což je fajn a hrozím G5. Snažím se hrát aktivně a nebezpečně, tento šach už je nepříjemný. Může se stát, že soupeř bude mít problémy dát do hry všechny figurky. Dobře, dáma E2, je dobré ještě rošovat a nepospíchat. Takže soupeř dělá to stejný, co by měl dělat. A já dáme tady šach a dáme si věžku tady. Určitě, to je fajn. Zdvojíme a můžeme dát střelce sem. To je aktivní, je to zablokovaný a je to aktivní. Můžeme dát střelce sem a pokoušet se, a nevím, jestli teďka s tím FMkem to hrají dobře. No, G5, tady je nějaká vazba, ta je fajn. A 18 vteřin, to znamená, že aspoň jsem si rozehrál tohoto střelce, to je taky dobrý. Myslím si, že v tomto okamžiku už se to hraje docela fajn. Dáma napadnutá. Zahraju asi sem a chci hrát někam asi tady, no. Tak vzít tohoto pěšce můžu vždycky, vzít si tuto věžku, asi bych měl teďka hrát rychleji, než je zdrávo. Šach, mat, to nebude, takže teďka bohužel rychlá hra. To bude těžký. Ale na čas jsem to teda vyhrál. Plán B vyšel. Plán B vyšel hrát rychle. No, ta hra nebyla špatná. Pojďme se na ní ještě podívat, protože zahájení bylo samozřejmě chaotické, ale takto se mají hrát minutovky. Hrát chaotické šachy D5 je samozřejmě nejlepší možnost a odpověď na G4. Když se hraje na křídle, má se hrát v centru šachovnice, takže tento tah určitě mě pokaždé vystrašil a když pěšce méně, tak aspoň s šancí být útočným hráčem. Takže dobrý, nemyslím si, že tento tah je nejlepší, abych asi hrál E6. Ono
Vypadá to aktivně, ale to políčko F5 je trošičku riskantní dávat. Teďka asi mám nějaké šance na kompenzaci. Neumím vyhodnotit, co se stane po tahu D3, jestli tato věžka hrozí nebo nehrozí. Asi po tahu E3 bych dal malo rošáru v té vteřině. Připravené velké rošády je fajn. Mám tady pěšce, kterého si můžu vzít, ale asi jsem mohl. Tady si myslím, že ty figurky stojí všechny nějak moc dobře. Nejhorší figurka je tento jezdec, ale zase brání mýho krále, takže to je taky v pořádku. To teďka garde jako remiza, trošku zbabilá remiza. Soupeř by teda zbaběle nechtěl a ten tak G5 je asi správný. Když se podíváte zpátky, tak tento střelec je špatnou figurkou, ale nemusí být dlouho, protože když se dobře rozehraje, tak je to vyhrávající figurkou. Vezmu a samozřejmě teďka jde hodně o čas, abych to našel, takže jsem viděl hodně málo času. Teď jsem to tady určitě měl vzít, to bych teda měl vidět a najednou jsme tady začali hrát nějaké bláznoviny, a že jsem samozřejmě měl vzít tady tu dámu. No, zasloužil jsem si vyhrát, protože jsem asi hrál líp. Na konci to byla teda pěkná bláznovina. Honem utíkat někam, aby soupeř spadl a nedostal mat. Takže jste viděli docela v přímém přenosu plán číslo B. Stále jsem měl dobrou radost a stále mi ty šachy bavily. Já všem děkuju za to, že jste se dívali, snad vás tohle to bavilo i s těma ukázkami po té minutovce a když to bude fajn, když mi dáte nějaké komentáře, lajky, tak to třeba někdy zopakuju. Mějte se famózně, hrajte šachy, mějte se krásně a někdy příště. Čau, čau, čau.